Slovácko zvládlo play-off o postup do konferenční ligy a po dvou výhrách se švédským AIK se probojovalo do základní skupiny. Losování sledovali hráči Slovácka společně na fotbalovém stadionu, který přivítá tři atraktivní soupeře. Kdybych si něco přál, tak to bylo asi před tím losem Kolín nad Rýnem a to se mi splnilo, takže je to úžasné, protože zase opět pro mě satisfakce, kde se vracím, protože jsem vlastně hrál za Leverkusen a v Kolíně nad Rýnem jsem 5 let bydlel, takže to tam znám i ten stadion, tu atmosféru, fanoušky a vždycky samozřejmě s Leverkusen jsme hráli s Kolínem derby, takže ty zápasy vždycky byly speciální a opět takový krásný zase na závěr té kariéry, že se vracím tam, kde to znám a samozřejmě Partizán, Bělehrad, těžký soupeř s vynikajícími fanoušky, stejně jako Kolín, no a myslím, že oni se není potřeba bavit, to je podobné. Myslím, že co se týče atraktivnosti té skupiny, jasně byli tam i atraktivnější soupeři, ale tohle si myslím, že je nádherný a že je to skvělá skupina. Naopak si myslím, že i to hratelná skupina, takže samozřejmě budeme se snažit udělat všechno pro to, aby jsme pozbírali nějaké body a porveme se o to, aby jsme třeba i v těch pohárech hráli na jaře. Já myslím, že tam je každý soupeř byl těžký a myslím si, že z hlediska atraktivity bych tam kromě Partizanu chtěl spíš West Ham. Ale jinak vlastně FC Köln nebo potom vlastně to Nice, tak s tím jsem asi spokojený. Prostě je to zase z hlediska atraktivity pro diváky a vlastně i pro nás, tak to budou velice zajímavý zápasy, ale jakoby pro nás to je to, že si nemůžeme moc vybírat a že vlastně všichni ty soupeři nebo všechny ty skupiny, když se podíváme, tak jsou velice obtížný vlastně, takže jak říkám, místo toho Partizanu jsem tam chtěl určitě někoho jiného.